Já myslím, že obojí je možné. Zaprvé je dost pravděpodobné, že ten první kvartál byl o něco slabší z nějakých sezónních důvodů, což se už historie historii několikrát stalo, a tyto sezónní důvody nebyly plně odfiltrovány statistickým úřadem. Na druhou stranu, když se podívám na prognózu vývoje britské ekonomiky na několik kvartálů dopředu, tak je zřejmé, že drtivá většina analytiků očekává další postupné zpomalování do roku 2017, do roku 2018. Takže je možné, že teď v dalším kvartálu uvidím o něco lepší výsledek, ale přetrvává jednoznačně přesvědčení, že britská ekonomika bude zpomalovat. Pojďme se na to podívat prizmatem investora nejdříve akciové trhy. Ve chvíli, kdy se objevila zpráva, že premiérka Mejová ohlásí nebo ohlásila předčasné volby, tak začaly britští manažeři fondy věřit britské ekonomice, respektive věří tomu, že volby povedou k posílení pozice konzervativců, což by mohlo vést k lepší vyjednávací pozici a výsledku vyjednávání o Brexitu s Evropskou unii. To se promítne do ekonomiky a zprostředkovaně do akcí. Britští manažeři navýšili sázky na britskou ekonomiku prostřednictvím akcí. V tuto chvíli se to rovná úrovním, na kterých byly před Brexitem nebo referendem o Brexitu. Je to oprávněný optimismus podle vás? Jinými slovy, jsou britské akcie v tuto chvíli zajímavé? Já myslím, že jsou zajímavé z toho pohledu, že v sobě obsahují poměrně velkou nejistotu, takže je velmi pravděpodobné, že někdo na nich může výrazně vydělat a někdo prodělat. To, co jste zmiňoval, a to očekávání na výsledky voleb už je v podstatě započítáno v cenách britských akcí. A je zřejmé, že investoři sázejí na posílení role Mayové a tady ten pozitivní efekt už tam v tuto chvíli je. Na druhou stranu, když jsme se bavili právě o tom výhledu na HDP, tak to bych řekl, že je poměrně opatrné, střízlivé a dává nám to určitou naději, že ta očekávání ohledně vývoje britské ekonomiky nejsou přemrštěná. Takže by to nemuselo být s britskými akcemi zase až tak špatné. Na druhou stranu, když se podívám na vývoj světových akcí v tuto chvíli. mý kolegové v Raiffeisen Bank doporučují světové, tedy americké a evropské akciové trhy v tuto chvíli držet, tedy neutrální pozici. A poměrně těžko se hledá nějaký důvod, proč by britské akce měly performovat lépe než právě tyto zmiňované trhy. Je současně pravdou, že na co reaguje britský index je vývoj britské libry, takže teď, když z přepočtu na, na eura se podíváme na vývoj britského akciového indexu, tak jsme se teprve až teď dostali na úrovně před vlastně vyhlášením, před tím referendem, které rozhodlo o tom, že k Brexitu míříme. Libra, kterou jste zmínil, oslabila vůči dolaru od onoho referenda, červnového referenda, o zhruba 16%, vůči euru o 11% a to, kam se vydá na příště, ty prognozy se výrazně liší. Například pokud porovnáme Deutsche Bank, prognozu Deutsche Bank a Barclays, kde bude Libra vůči euru na konci roku, tak je tam diferenciál rozdíl zhruba 22-22 eurocentů. Jak to vidíte vy, kde bude? Tak to naše očekávání je, řekl bych, střízlivé a zahrnuje právě tu nejistotu, která panuje na v britské ekonomice a v britské politice. Ona no přece jenom i v případě těch voleb tam může dojít k překvapení a pozice britské premiérky může být i oslabena. Skutečně za, za poslední, řekněme, rok, dva, když vidíme, co se děje ve světě na politické scény, tak op překvapení není nouze. Takže a co se týče Libry, tak očekáváme pro nejbližší období setrvání poblíž současných hodnot kolem 0,85 vůči euro, což zhruba odpovídá i tomu, co indikují forwardy a tady úroková parita. Je pravda, že řekněme mediánové očekávání trhu je, jde spíše ve prospěch o něco slabší libry.